vedení klubu připravilo v rámci duelu se Spartou loučení se zesnulým Vlastislavem Marečkem. Stadion, který v minulých sezónách často vévodil návštěvnosti, zaplnilo 14 700 diváků. Hráči obou týmů ve středovém kruhu drželi minutu ticha za zesnulého kouče. Domácí nesli Marečkovo jméno na dresu. Sparta se od samotného úvodu tlačila do gólových příležitostí. Teplickým zatrnulo po ráně Brezinského a hlavičce Slepičky, který se do sestavy dostal při absenci kanoníra Doška, laborujícího s virózou. Domácí zahrozili z hlavy ex-Spartana Lukáše, jehož pokus směřoval do náruče brankáře Poštulky. Po faulu na spartanského kapitána Horváta se sám postižený postavil k exekuci přímého kopu a zamířil těsně mimo. V dalším závaru před bránou domácích neprotlačil míč do sítě Kulič ani dorážející Slepička. Po 35 minutách zavelel k útoku teplický kapitán Verbíř a tvrdou střelou vystrašil Poštulku. Po následném rohu zachránilo Spartu břevno. Odražený balon poslal Gašparík přesně na hlavu Petra Lukáše, který otevřel skóre. Spartané zrealizovali efektivní akci po změně stran v 660. minutě. Na hranici pokutového území Abraham posunul k Miroslavu Slepičkovi a ten se blízkl chladnokrevným zakončením. Minutu po vyrovnávací brance vlétl do obrany Sparty Gašparík. U brankové čáry přelstil Řepku a připsal si druhou gólovou přihrávku v zápase. Osamocený Martin Fenin přišel snadno ke své 5. brance v sezóně. První letošní porážku poměrem 1-2 Spartané nesli těžce. Tomáš Řepka v emotivním závěru inkasoval červenou kartu. Při odchodu pod sprchy kapitán mistrovského celku udeřil kameramana České televize.